jednu z mojich najväčších životných radostí mi urobil prezident filmového festivalu Karlovy Vary Jiří Bartoška, keď ma zavolal fotografovať. Pod jeho vedením sa stal tento festival jednou z najprestižnejších svetových filmových akcií a mojím druhým domovom. Zuzana má takový hlad po dobré fotce, že udělá cokoliv pro to, aby ji dostala. Její aktivita s těmi velkými zahraničními hvězdami, ke kterým se normálně člověk bojí přiblížit, je obrovská. A zábavné je, že ona na ně mluví slovensky a oni ji zcela poslouchají. Takže ona řekne, já nevím, Michael Douglasovi řekne, Michael, daj tu ruku vyššie. A on dá tu ruku vyššie, to já vůbec nechápu. Daj tu ruku preč, dá ruku preč. Daj ty okuliare preč. Prostě nevím, jakým kanálem to prostě chodí, ale funguje to. Dani! Dani! Okuliare dole! Málo který fotograf si třeba dovolí říct opravdu skutečné hvězdě, aby znova převzala cenu, nebo znova si potřásla rukama, nebo znova něco podepsala. A řekne jim to slovensky a oni rozumě, udělají to. Zdvihni ruku. Morgan! Fanny, prosím. Vláca, prosím. Pobu, madame. Fantastické. Úsmev, prosím. Pozeraj se na mě. Dobré, dobré. Moment, moment. Výborně.